Tohle co je komplet. To znamená žádné zbytečné nástavce na podlahu. Protože vy jednoduše zmáčíte rychlost číslo 1 a uvedete do chodu pouze vysávání. Co to znamená? No, že tím klepačem tu podlahu nepoškrábete. To znamená, můžete vysávat bez problémů i pevné krytiny. Zmáčkněte rychlost číslo 2 a uvedete do chodu právě tento rotační kartáč, který je vynikající na hloubkové čištění, ale hlavně práh, špína, chlupy a tak dále. Perfektně zlikviduje. Souhlasíte se mnou, dohnáte? Je to tak? Suprová věc. No, další super věc je odnímatelná hadice. Podívejte se dobře. Ta hadice se dá natáhnout až do metru a půl. V čem je tohle to dobré? No, je to dobré v tom, že vysavačem, kam se normálně nedostanete, no tak tady není pro mě problém. Místa za stříny a tak dále není. Nemáte prostě místo, které, kde byste se nedostali. To je super věc. No a nesmíme zapomenout taky na tento nástavec, který je výborný na vysávání prachu, abyste právě nepoškrábali. Ano? Jinak to je celý komplet. Všechno máte v sestavě. Design, líbí se design? Design je přímo od italské firmy Vapore. Je lehunký oproti Forwardu, výborně skladný, ale dámy a pánové, to nejkrásnější, co u tohoto přístroje je, je cena. Protože kolik jsme říkali, že chtějí lidi za ten, kolik chtějí ty výrobci za Forwarda? Kolik jsme to říkali? Pamatujte si to? 26 až 35 tisíc, je to tak? Ale pozor, naše firma, maloobchodní cena, pořizovací cena tohoto přístroje, neuvěřitelných 12 990. Teď běžte paní do obchodu, do hypermarketu a kupte si nějaký vysavač, který za něco stojí. Dáte 5 až 10 tisíc minimálně. Je to tak? Tady si paní přidám Alma věc od originální firmy, my jsme přímo výrobci. No a samozřejmě důkazem toho je dlouholetá záruka, kde dokonce i na tento přístroj naše firma dává 5 let záruky.